Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. V období prázdnin se každoročně koná nespočet festivalů. Kromě těch s několikaletou tradicí nalezneme i některé právě začínající. Jedním takovým byl i festival v Klatovech, na kterém vystoupily i tři populární kapely, v současnosti jedny z nejhranějších v českých rádiích. V sobotu 16. července proběhl v klatovském kempu první ročník festivalu v námořnickém stylu nazvaný Open Air Lázně s Hitrádiem FM+. Chtěli jsme udělat festival, který tady v Klatovech chybí. Festival rodinného typu pro mladé lidi, pro mladé rodiny i s dětmi. Proto jsme pozvali známé populární kapely, které se, myslím, na festival, jako je tento, náramně hodí. Proto jsme také připravili doprovodný program se zaměřením na zábavu pro děti a pro mládež. Chtěli jsme také co nejvíce využít potenciál tohoto místa, a to je těsné sousedství kempu s městskými říčními lázněmi, kam se zejména mládež a rodiny s dětmi chodí v létě bavit. Proto je také celý festival laděný do námořnického stylu. Jako první jsme mohli vidět kapelu Hodiny, která je z Prahy. Je to parta skvělých mladých kluků, kteří dávají trošku novou hudební šťávu do naší pop music. Začali teprve v únoru, chystají desku v červenci, navíc jim vyjde i videoklip a my jsme dneska mohli slyšet i single, který nedávno vyšel, takže skvělý. Jako druzí na pořadí byla sympatická tříčlenná skupina, která se jmenuje Mirai. Kluci hrajou skvěle, je to zase trošku jiná šťáva, je to trošku něco jiného, něco, co západní Čechy a vůbec Česká republika v rádiu potřebovala. A jako třetí byla asi nejznámější kapela z dnešní, řekněme, svatý hudební trojice, a to skupina Nebe. Klukům teď bude vycházet druhá deska, budou ji křtít dokonce i s Igorem Timkem z No Name a křest už teď mají vyprodaný. Takže držíme palce a jsme rádi za to, že dneska byli součástí historie prvního ročníku Open Air Lázně Klatovy. Nebe je ruská. Co se týká ostatního programu, tak je to dneska rodinný festival, je to jak pro dospělí, kteří se můžou, řekněme, zmalovat u baru, tak i pro děti, kteří namalujou i hostesky Hitrádia FM+. Stejně tak je tady londýnský Double Decker. Je to autobus, který známe možná jenom z filmů, z obrázků. Dneska je z něj udělán, řekněme, převozní bar, ale taky i část muzejní, kdy si člověk může podívat, jak to tam vypadá. No a k tomu je tady například i sportovní vyžití, jsou tady hry pro dospělí, je tady spikeball, což je hra, která je založená na principu beachvolejbalu, ale hraje se přes trampolínu. Jestli jste to nikdy neviděli, přijďte na druhý ročník Lázně Open Air Festivalu v Klatovech, kde možná právě spikeball bude. Více reportáží z Klatovska můžete sledovat ve vysílání televize Film Pro. Tu si naladíte i na internetu. Stačí zadat www.filmpro.cz a již se díváte.